to máme jenom jedno. Davidku, tak pojď, dneska se naučíme, jak bude skákat. Jak? Po hlavě. Davidku, dáš před sebe ruce. A jo. No. Tak udělej pár kroků. To jsou 2. 1, 2. A 3 kroky. Davidku, vrať se. Davidku, okamžitě se vrať. Davidku, vylez z vody. Tohle se si nenapla. Davidku, vylez. Davidku. Davidku, pojď. Pojď. Pojď si debile rekazovat. Staň, Davide. Staň. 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 Davide, nastaň. Davide, sundej si ty boty. Davide, sundej si. Davide, tam nastaň. Davide, co to děláš? Hodí na spaní až potom. Davide, nechci to. Davide. Davide. Nestebej se. Davide, nechtěl jsem to dělat. Davide, vylez a běž na stukránek. A skočí šipku. Poslední šance. Davide, dělej. Davide, staň. Davide, otec se. Davide, dobře. Davide. No, ruce. Ještě nic, ještě. Hodnej Davídek, dneska si moc. Ti dobře? Dál. Dělá těžně. Bobby. Staň. Davide. A, co? Jdu domů.